Blake Lively a Justin Baldoni, část 5, protože jsme ji předtím přeskočili. To, co se stalo přes víkend, neskutečný. Soudce Louis Lyman opravdu uznal Blakinu stížnost a oficiálně vyjmul z veřejného failu celou 292stránkovou depozici, neboli ústní slyšení, který Blake měla 29. července. Co jsem v pátek nevěděla, bylo to, že Baldoniho strana při failování tohoto slyšení dala k náhledu několik stran, který kolovaly internetem. A nebylo by to asi tak od věci, kdyby se jednalo o úplně jiný případ, protože tohle Blakino slyšení bylo pod přísahou a bude veřejný a bude proti ní použito u soudu. Přesně tak, jak v tom failu je. Ale soud ještě nezačal a jelikož tohle je opravdu high profile case a je to tak neskutečná mediální bitka, tak si trošku myslím, že nebylo nutné, aby to Baldoniho strana dělala. Brian Friedman, Baldoniho top právník, má velikou zkušenost se soudními případy celebrit, takže rozhodně za tímhletím krokem byl nějaký motiv, ale jak víme moc dobře, soudce Lyman straní Blake velmi často, takže tohle asi byl trochu misstep a už bych něco takového neriskovala. Další věc, která se ale stala, Perez má problém a myslím si, že si tohle zavinil bohužel úplně sám. Milujme ho, nenáviďme ho, Perez Hilton je ikona. Já jsem nečekala, ale že tu dramatičnost celé situace dotáhne až tak daleko, že se bude ve své reakci na předvolání od Blake Lively chovat takhle. By the way, jeho právníkem dlouholetým je právě Brian Friedman a Perez se nyní zastupuje sám, což je bohužel vidět a je to obrovská chyba. On se prostě nechal uníst svýma emocema, já nemám jak to jinak vyjádřit a přečtu vám nyní nějaký citace z jeho odpovědi. Your sexy and smart self has all the rights to impose sanctions on that clown. A.k.a. ty soudce jako takhle sexy a chytrý člověk máš všechny práva valit na Blake sankce. On that clown. Tím clownem myslí Blake. A tím sexy and smart myslí soudce Lymana. What the fuck? Tady říká soudci, že celý ten případ a tenhle filing se prostě stal cirkusem a je to úplně směšný. No a dál nazývá Blake zase těmi názvy, který jsem vám zmiňovala v minulém videu, to je prostě jeho tradice, ale v soudním spise a soudní stížnosti nemá tohleto co dělat. Sorry Perezi, fakt ne. Například tady používá výraz zero Oscar nominated plaintiff, neboli žalující 0krát nominovaný na Oscara. Blake Lively. Uvidíme, co se s Perezem bude dít. Já chápu, že stejně tak jako všichni ostatní tvůrci obsahu nechce s Blake sdílet svoje osobní informace, lokaci, fotky a hlavně je to fakt veřejně známá osobnost, ale tohle si mohl odpustit.